teď budeš na YouTube. Natačíš? No jo. Jsi jistý? Podívej se, jestli jsem v pohodě, jsem zaostřený. Já jsem zaostřený. Podívej se. Já to vidím. Podívej se tam, nebo ti dám ránu. Teda. Dobrý. Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Arvej Skvělis a dneska tu máme takový speciální video. No a lidi, někteří z vás možná ví, někteří ne, ale je to výročí mýho kanálu. Jelikož je dneska 6. ledna 2023 a moje první video bylo 6. ledna 2019, takže tohle jsou teďka přesně 4 roky od prvního mýho videa na tomhle kanále. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste tady se mnou ty 4 roky byli, že jste mi tady pomohli získat 143 odběratelů. Pro mě je to docela velký číslo. Jako... Kurva! Co to tam dáme? Dajme šnuptycho. Šnuptycho? Jo. Ještě jedno. Takže lidi, chtěl bych vám moc poděkovat za 143 odběratelů, který jste mi tady pomohli získat. Jako, já vím, že si někdo z vás může říct, že je to za ty 4 roky málo, 143 odběratelů, ale pro mě je to docela dost, protože jsem za prvý to vůbec nečekal, když jsme natáčeli moje první video, prostě když jsem začínal, tak jsem to vůbec nečekal. A za druhý, představte si, že proti vám prostě stojí 143 lidí, kteří prostě vás sledují na vašem YouTube kanále, jo. Já vím, že hodně z vás už, nebo hodně z těch 143 odběratelů už mě nesledujou, ale, nebo, no, prostě hodně z nich, no, třeba už vovčas se jenom podívají na moje video, nebo tak, ale i tak, prostě, je to 143 odběratelů a jsem za to moc rád, takže vám moc děkuju. Hodně mi jich přibylo teďka na videu z Brawl Stars, za což vám taky moc děkuju, vůbec jsem to nečekal, teď aktuálně má nějakých přes 3000 zhlédnutí, něco málo, je to druhý moje nejúspěšnější video na celém kanále, takže za to vám moc děkuju. A vím, že kvůli tomu videu jsem přišlo strašně moc lidí. Takže vás tady vítám na tomhle kanále a snad vás to tady bude bavit. Každopádně lidi, za rok 2022 se toho hodně stalo a moc vám děkuju za celkově tenhle ten rok. Když jsem natáčel minulý výročí tohohle kanálu, tak jsem měl 100 odběratelů, myslím přesně. A teďka mám 143, to znamená, že mi za ten rok přibylo 43 odběratelů. Takže za což vám teda moc děkuju, fakt jsem to nečekal. Protože dřív to bylo tak, že jsem třeba za 2 roky měl až 50 nebo právě těch 40 a teďka jsem je měl v podstatě za rok, takže si myslím, že se to dost navyšuje a chtěl bych vám za to zase strašně moc poděkovat. Jo, i za tenhle uplynulý rok. Přijde mi to, jako by to bylo třeba před měsícem, kdy jsem natáčel tohle z toho výroční video, jako třetí výročí. A teďka přesně, nebo teďka je to rok a 2 dny, co jsem natočil první video z Walking Zombie. A už je to prostě neuvěřitelný, že už je to prostě rok. Přijde mi to fakt, jako kdyby to bylo třeba měsíc. Takže za to vám taky moc děkuju. No lidi, za tenhle rok jsem natočil jenom 24 videí. Nebo jenom, no prostě jsem natočil 24 videí. Což není moc, ale je to kvůli tomu, že se prostě, že za tu dobu, co natáčím na YouTube, tak kvalita mýho YouTube kanálu stoupla. To znamená, že už natáčím normálně na počítači s vyšší kvalitou. Edituju to na počítači, prostě celkově už vlastně moji YouTube tvorbu dělám skoro celou na počítači, snad kromě náhledňáků. A ano, jsem tam natočím nějaký to video prostě na mobilu, právě třeba z Bravka nebo z Kabum, ale už je to jenom výjimečně. A důvod, proč ty videa teda nevycházejí tolik, je ten, že za prvý jsem hodněkrát neměl čas a za druhý prostě ty videa na tom mobilu mi zabralo natočit třeba prostě půl hoďky natočit, 2 hodiny třeba zeditovat, jo, a vydat, takže 2,5 hodiny jsem strávil na jednom takovém videu. A teďka v podstatě na jednom videu při nejhorším strávě pár dnů a hodněkrát je to kvůli technickým problémům nebo kvůli tomu, že je to třeba dlouhý a to se editu. Záleží, jak je to dlouhý, jo, fakt záleží na dílce, na kvalitě a tak. Takže to je ten důvod, protože vlastně dřív jsem prostě byl schopný vydat 3 videa denně, ale nebyly tak kvalitní a teďka vydám 1 video třeba za 2 týdny, ale je docela kvalitní, jo. Takže se na ně určitě můžete jít podívat. Za tenhle rok jsem vlastně už zatím vydal jenom 1 video, jo, a to bylo zase z Walking Zombie. A teď nevím, jestli jsem ho nevydal nahoru na prostě 4. ledna bylo první video. A já nevím, kolikátý, možná, no nevím, podívám se ještě, ale můžete se taky podívat. Tak, dále pak jsem... Hlavně teďka jsme tenhle ten rok založili kanál Mad Team, nebo tenhle ten rok, to už bude víc než Míuško.
Ale pak lidi jsme tenhle rok začali natáčet na Mad Team. Vlastně už to bude taky skoro rok, ale moc jsme tomu Mad Teamu nevěnovali. Máme tam momentálně 3 videa a 12 odběratelů. Můžete se tam i tu určitě podívat. Máme ještě jedno video předtočené asi od začátku prosince, takže tam taky snad co nejdřív vydáme. Na Mad Team jsme natáčeli tenhle rok Ondru Vlčka, na kterém jsem taky strávil strašně moc času. No prostě celkově jsme na tom strávili strašně moc času. Při editu, při natáčení celý víkend prostě jo, bylo to fakt jako dobrý, užili jsme si to, strávili jsme nad tím ale hodně času, takže jsem nemohl třeba vydávat na můj kanál teďka videa, takže to je tak jeden z důvodů. A jinak se na Mad Team určitě můžete jít podívat, protože tam začneme teďka vydávat zase nějaký nový videa a už tam nějaký videa jsou, takže se na ně můžete podívat. Tak a lidi, minulý rok, když jsem natáčel tady tohle výroční video, tak jsem vlastně začal takovou věc prostě, že jsem si vlastně v roce 2022 dal vzkaz pro Adama z roku 2023, to jsem já teďka, to znamená, že mi Adam z roku 2022 prostě dal vzkaz, jo, v tom minulém videu. Takže teďka si na ten vzkaz zareagujeme, řekneme, já jsem tam říkal minule, co bych třeba chtěl dosáhnout za ten rok a tak. Teďka si na to zareagujeme, uvidíme, jestli jsem toho dosáhl nebo ne, všechno si to tady řekneme. A potom uděláme další vzkaz a to bude vzkaz od Adama z roku 2023, Adamovi do roku 2024. Doufám, že jste to snad pochopili, pokud ne, můžete se podívat na to minulý video, dávám ho taky do popisku. Ale teďka už jdeme zareagovat na ten vzkaz od Adama z roku 2022. Dám tady jinak prostředí, co tam v tom videu bylo, abyste byli nějak tak v obraze. Vlastně vzkaz pro Adama i Zekoňajze z roku 2023 a 6. ledna 2023 natočím video, prostě kde na to budu odpovídat, reagovat a dávat vzkaz na rok 2024. Jestli to chápete, dělal to už hodně youtuberů, já jsem teda ještě nikdy na mém kanál nedělal, ale asi to udělám, takže asi můžeme jít na to. Takže úplně první jako vzkaz, co bych rád řekl tobě, ano, přímo tobě, Adam Izzy Koňajzy z roku 2023. Mně? Cože mně? To jsem já, lidi, vidíte, to jsem já. Tak bych ti rád řekl, že doufám, že prostě už jsi konečně odhalil, že jsi už udělal nějaký to velkolepý odhalení, a prostě si divákům svým ukázal svou pravou tvář. To můžu říct, že jsem se teda ještě neodhalil a že jsem svým divákům ještě neodhalil svou pravou tvář. A to kvůli tomu, že já jsem teda původně to plánoval, že se odhalím za nějaký počet odběratelů, právě za těch 100. Bylo v tom videu ještě řečený, že vlastně plánuju speciál za 100 odběratelů, ale ten nikdy nevyšel a to je proto, že ten speciál měl být, já vám to teda prozradím, měl to být Minecraft film, no, měl to být série Minecraft filmů o jako zombie apokalypse, ale k tomu pak nějak nedošlo, kvůli prostě za prvý se mi teda smazal server, což jsem teda docela nerad, a za druhý prostě jednak ještě kvůli technickým problémům a tak. Jo, plánujeme to teda nějak ještě natočit třeba teďka už na Mad Team, ale to se ještě všechno uvidí. Co se týče toho odhalení, tak jsem to měl sice v plánu tenhle ten rok, ale neudělal se to z důvodu toho, že vlastně kdybych byl potom třeba někdy fakt jako hodně slavný, tak se potom bude v podstatě říkat, že Adama i Zekoňajzy se odhalil na začátku svého YouTube kanálu, protože že jo, 143 odběratelů jsou v podstatě začátek, ale ve skutečnosti už natáčím 4 roky. No, takže nevím, ještě bych to, přemýšlel jsem nad tím, že bych to udělal jako speciál za 5 let na YouTube, takže, ale ještě fakt nic neslibuju, ale asi bych to tak, možná bych to tak udělal. Takže nic neslibuju, ale možná to tak bude. Takže myslím si, že můžeme pokračovat. Potom bych ti chtěl vzkázat, že doufám, že už si konečně přibral nějaký ty svalový modě. Každopádně lidi, vy co to nevíte, tak já nejsem nějaký extrémně svalnatý, takže doufám, že si Adame přibral na nějaký svalový modě. Takže co se týče ty svalový moty, tak
Jako řekl bych, že jsem nějakou tu malou svalovou hmotu přibral, ale že by to byl nějaký extra velký, tak to asi ne. Jako už, jako myslím si, že už mám třeba nějaký vypracovaný picák na pravý ruce, jo, trochu na levý, jo, ale není to žádný extra. Jo, vím, že něco jsem cvičil jsem nějak, jako něco, nějaký ty sedylehy, dřepy, kliky, jo, přibral jsem na svalový hmotě trošku, jo, dělal jsem i nějaký ty prostě pohybové aktivity, ale že bych vyloženě ze mě se stal nějaký kulturista, tak to fakt ne, jo. takže tak, můžeme pokračovat. Každopádně, potom doufám, že už jsi získal aspoň těch 150 odběratelů, nějak tak. V popisku mýho kanálu je to, že napsáno, že mým cílem je získat 100 odběratelů, což už jsem získal, takže teď bych to mohl trošku zvýšit. No, mohl vydat Laťku jako 200 odběratelů cíl, zase nějaký další, ale myslím si, že do toho roku 2024, teda 2023, bychom mohli získat nějakých těch 150 odběratelů, takže doufám, že už máš 150 odběratelů. Takže co se týče těch 150 odběratelů, tak ty jsem sice nezískal, ale získal jsem 40, mám stejka 143, takže mi zbývá 7 odběratelů, takže skoro jsem to získal, jo, skoro. A já jsem se teda původně myslel, já jsem se to jako nedíval jsem se, přísahal, že jsem se na to video nedíval celý ten rok, ale myslel jsem, že jsem tam řekl 200, ale řekl jsem teda 150, což přiblížil jsem se k tomu fakt jako docela hodně. A tak, takže skoro jsem to dal, ale zbývá 7 odběratelů, takže snad by teda nějak brzo přibydou a můžeme si pak dát zase nějaký další předsevzetí, když člověk řeknu. Takže můžeme pokračovat. Tak, no, co bych dál ještě řekl? Doufám, že si konečně dotočil nějakou sérii, kterou si začal točit, takže třeba, já nevím, teďka jak jsem začal The Walking Zombie, tak doufám, že už si to do té doby ukončil jako prostě nějak normálně, ne že si s tím prostě seknul, a to neplatí jenom pro tuhle sérii, ale pro spoustu jiných sérií, jako třeba Crafting Dead, nebo pro Brawl Stars. Kaboom. Sice já mám teďka se trochu problémy s pamětí jako v mobilu, ale jakmile se to vyřeší, tak bych zase natáčel z Brawl Stars a s Kaboom. No a já si myslím, že takhle to už by mohlo být asi všechno. Takže lidi, co se týče teda těch nedotočených sérií, tak jste to slyšeli, tak Walking Zombie, teda to s tím jsem ještě neskončil, jo, nesekl jsem s tím. Říkal jsem to v tom videu, že jsem to snad nějak důstojně ukončil, ale ještě jsem to neukončil a myslím si, že ještě to dlouho neukončím a tuhle sérii bych fakt dotočit chtěl a určitě nemám v plánu s tím končit. Pak se tam zmiňoval Crafting Dead, co jsem natáčel asi v listopadu minulého roku, nebo jako listopadu 2021 dokonce. A s tím jsem teda sekl, ale to bylo za prvý z toho důvodu, že mě chytlo teda Walking Zombie. Ale za druhý, protože v tom Crafting Dead, když tam nebyly žádné jako struktury a tak, nedalo se tam nic dělat. Ale v plánu Crafting Dead zase natáčet úplně sice novou sérii, tam jsem měl teda jenom první díl, ale plánu natáčet úplně novou sérii a přidal jsem tam jeden mod na struktury, kde můžete lootit zbraně, různé jako věci, takže to bych určitě pak chtěl časem natáčet, ale nejdřív bych chtěl nějak aspoň pokročit se sérií, třeba Smrt rovná se trest v Minecraftu, nebo s tím Walking Zombie a tak. Takže to bych takhle chtěl jenom říct. Pak Brawl Stars s tím jsem nesekl, natočil jsem sice jenom dva díly za ten rok, ale nesekl jsem s tím. A neseknu, protože vidím, že vás to baví. A mě jako taky docela, sice mě víc baví natáčet videa na tému počítači, ale pro vás to udělám. Baví mě to natáčet to bravko, ale vždycky tam chci něco vymyslet speciálně, aby to nebylo jenom video o ničem, jakože tam jenom hraju. Tak Kavum s tím jsem taky nesekl, sice jsem už teďka dlouho nevydal video, ale plánuju zase nějaký další natočit. Kavum jako teďka občas taky ještě hraju, takže tak. A tohle už bude asi všechno z toho vzkazu. Už tam nic dalšího jsem si jako nedával jako předsevzetí. Možná jsem něco zapomněl, já jsem to video teďka nedokoukal úplně celý, jenom to, co jsem tam jako říkal. Pokud jsem něco zapomněl, tak doufám, že jsem něco zapomněl, pokud jo, tak to jak, pak si to ještě vyjádřím v popisku nebo v komentářích, jo.
Ale teďka už bychom v podstatě mohli dát takový vzkaz pro Adama z roku 2024. Ještě předtím vlastně zhrneme, co se Rašenem jsem dodržel. Jo? Takže 150 odběratelů jsem nedal. Zbýval bych do toho 7 odběratelů, ale jako možná bych to považoval, jako že jsem to jako dál, ale nevím, no, spíš ne, ale byl jsem k tomu hodně blízko, pak tu svalovou hmotu tu jsem nějakou nabral, ne sice extra moc, ale nějakou jsem nabral, a pak do, co se týče dotočení těch sérií, tak vlastně kromě Crafting Dead ve všech pořád pokračuju, ale to Crafting Dead bych teda chtěl natáčet ještě pak od znova, s tím novým modem. Takže tak. No a myslím si, že teďka už si můžeme konečně jít dát vzkaz pro Adama Izekoňajze z roku 2024. Takže Adame, z roku 2024 tohle teďka budu mluvit k tobě. Takže teďka mě pozorně poslouchej a snad splníš všechno, co ti tady teďka řeknu. Jo? Takže Adame, minule to bylo, že splnit 150 odběratelů, ale teďka budeš muset splnit 200 odběratelů. Jo, doufám, že do prostě příštího výročí získáš už 200 odběratelů a vím, že teďka se těch 150 nesplnil, ale bylo to o kousek, takže si troufnu ti dát tu challenge, že už si získal snad 200 odběratelů. Takže tak. Dále pokračujeme v té svalové hmotě. Doufám, že jsi nabral zase nějakou o něco víc svalovou hmotu a že si třeba zase něco, že jsi třeba zase cvičil nebo tak, jo, o něco víc. Dále doufám, že se něco nového naučil, že se něco nového vyskylil, něčem třeba, ať už je to YouTube, nebo nějaký jazyk, nebo něco, cokoliv prostě, jo, že se třeba něco nového naučil. Dále doufám, že jste pokročili nějak s Mad Teamem, že už to máte třeba víc odběratelů, víc videí a třeba větší komunitu trochu a tak, jo. No lidi, zase tady příště nějak sejdeme ještě zase s mým legendárním županem, který už má v podstatě od začátku svého YouTube kanálu, nebo se svojí v podstatě maskou, kterou už mám taky strašně dlouho. Sice původně jsem měl tu masku Stormtrooper ze Star Wars, ale ta je zničená, ale snad možná i tady příště třeba ukážu. A můj župan teda no, už má strašně dlouho, i mi už to se líbí. No a ještě jsem se teda chtěl říct, že bych chtěl změnit popisek svého kanálu, kde mám napsaný, že mám cíle ve 100 odběratelů, který už se teda dosáhl, už je mám rok nebo něco málo přes rok. Takže bych to teďka chtěl změnit na 200 odběratelů, snad to teda získá do příštího roku, ale prostě to bude mít cílem, dokud to nedosáhnu a pak si to zase povýším na nějaký, nebo zvýším na nějaký větší číslo, třeba 250 nebo 300. Takže lidi dobrý, to už je teda asi všechno, já doufám, že jste si tohle video užili, že vás to bavilo a moc vám teda chci ještě jednou poděkovat za to, že tady se mnou celý ten rok a celý ty 4 roky vydrželi a že tady se mnou vydržíte i nadále. Moc mě to potěší, můžete se podívat na další videa, pokud se vám budou líbit, můžete mi dát odběr. Ještě se podívat na ten Mad Team, taky nás to moc potěší. Tak vás nový odběratele tady vítám, vás třeba těch 43. Doufám, že tady se budu taky společně užijete, doufám, že vás tenhle kanál bude bavit. No a tohle bude teda asi všechno, snad se tady uvidíme příští rok se stejným typem videa, a nebo celkově se tady uvidíme ještě u dalších videí, snad jo, neplánuju skončit. Takže tak, uvidíme teda, jestli se odhalím teda jako speciál za 5 let. Uvidíme, nic neslibuju, ale možná tak bude. Takže pro dnešek už asi čus!